Dnes ve zprávách z radnice nabídneme odpovědi na vaše divácké dotazy, které zodpoví starosta města. Paní Jašková nám poslala několik dotazů týkajících se právě vznikajícího hřiště u základní školy Emila Zátopka. Uvádí, cituji, v souvislosti s výstavbou došlo k pokácení několika stromů. Bylo to opravdu nezbytné? Hledali se na webových stránkách nějaké výkresy, jak bude nové hřiště vlastně vypadat, ale našla jsem bohužel jen smlouvu o dílo. Můžete mi prosím sdělit, kde se tyto přílohy nacházejí a bude nové hřiště u základní školy Emila Zátopka zpřístupněno také veřejnosti? Pokácení některých stromů bylo nutné z důvodu rozšíření běžeckých dráh a zásahu do kořenového systému těchto stromů. Samozřejmě byla nařízena náhradní vysadba za pokácení těchto stromů. Vzhledem k tomu, že se jedná o školní hřiště, které bude sloužit především potřebám základní školy, bude hřiště přístupněno veřejnosti pouze v odpoledních hodinách, a to na základě správního řádu a správce hřiště, který bude organizovat provoz hřiště v odpoledních hodinách. Projektovou dokumentaci běžně na webových stránkách města nezveřejňujeme vzhledem k jejich rozsahu. Nicméně základní situační plánek toho, jak bude hřiště v budoucnu vypadat, dáme tento týden na webové stránky města. Další dotaz zaslal pan Šustek, který uvádí, cituji, chtěl bych pomoci ohledně ulice Dělnické a Panská, kde nesvítí týden veřejné osvětlení a nikomu to nevadí. Již dříve jsem upozorňoval technické služby, které osvětlení krátce opravilo. V noci je tam opravdu tma jak v pytli, lidé zde jezdí a chodí do práce. Co s tím budete dělat? Společnost Lumeco, která provozuje veřejné osvětlení ve městě, eviduje tuto poruchu z několika zdrojů. Protože se jedná o stavbu, která je zatím v záruční době, odbor rozvoje města reklamuje tuto poruchu v záruční době a bude ji odstraňovat firma, která tuto stavbu realizovala. Jedná se o složitý problém a postupným odpojováním, zapojováním se zjišťuje místo poruchy. Předpokládáme, že odstranění poruchy bude realizováno v řádu dnů. Co uvidíte v dalších částech magazínu? V kultuře navštívíme vernisáž Ivana Polívky na Fojtství, koncert americké skupiny v Mandale a doplníme o tipy na akce ve městě a blízkém okolí. Ve sportu soutěž hasičů v Niši, Tatrovák Cup 2015, motoristické odpoledne na letním stadionu a úspěch mladých házenkářů na olympiádě dětí a mládeže. V závěru magazínu ohlédnutí 15 let zpět prostřednictvím vybraných reportáží z našeho archivu. Všechna uvedená témata nabídneme po reklamním bloku.